Tak, dobrý den, já vás zdravím u dnešního tématu. Minule jsme mluvili o mozku, dnes budeme pokračovat a mluvíme o míše a nervech, mícha a nervy. Mícha prochází páteřním kanálem, začíná u týlního otvoru a končí, tady v těchto místech u týlního otvoru a končí u druhého bederního obratle, tady se potom rozvětvuje na jednotlivé nervy. V takže takto prochází páteřním kanálem. Tady, jak je to znázorněné, my jsme už v září, v říjnu, v listopadu, jsme probírali kosti a mluvili jsme o stavbě obratle, takže jsme říkali tělo obratle, obratlový oblouk, tady je obratlový otvor a těmi obratlovými otvory prochází vlastně mícha. A z míchy vystupují míšní nervy. Toto jsou míšní nervy, které vystupují z míchy. Tady ještě jednou, tady to šedé jsou kosti, to jsou obratle a to žluté jsou míšní obaly, tady to zelené je mícha, takže mícha prochází obratlovými otvory a tady vidíte, jak s ní vystupují ty jednotlivé nervy. Ty nervy jsou žluté, ony se potom tak různě větví. A tady ještě jednou to už je jenom mícha a tady je vidět, jak do ní a z ní vstupují a vystupují nervy. Tady ještě jednou obratel, a tady je vlastně zadní část obratle, to si můžete nahmatat na zádech, třeba na krku je to hmatné. A tady to je tělo obratle, které vede jako kdyby směrem, tady je směrem do břicha. A, a tady nám do té míchy přicházejí a přicházejí a vycházejí nervy. Do zadní části míchy přicházejí nervy, které nesou zprávu z čidel. Například, takže tady odsud, do zadní části míchy nám přichází teď momentálně informace třeba o tom, že vás tlačí židle a mícha tuhle tu informaci přepojí a z přední části míchy potom vystupují nervy, které vedou tu informaci ke svalu. Takže například si poposedneme, aby se nám sedělo lépe, provedeme nějaký svalový pohyb. Takže ještě jednou, do zadní části přichází informace z čidel, například z tlakových čidel, že nás tlačí židle a z přední části vystoupí informace do svalu, co mají ty svaly udělat, takže se stáhnou, prodlouží a my si poposedneme tak, aby se nám sedělo dělo lépe. To znamená, že ty jednoduché informace a reakce na ně vlastně řeší přímo mícha. Je to například ten, to, co jsme si ukazovali už posledně, že vlastně se opálíme, informace z našich teplotních čidel nebo čidel bolesti se vede nervem do zadní části míchy, tady se popřepojuje a dostane se do svalu, ten dá vlastně signál tomu svalu, aby se stáhl, ten sval se stáhne a ruka je zachráněná. Takže tyhle ty jednoduché věci řeší rychle, efektivně mícha. Nicméně, když mícha tady tu informaci vyřeší, tak potom může tu informaci poslat ještě nahoru do takového toho ústředí, to znamená do mozku, k velkým šéfům nahoře, takže pošle informaci o tom, že se něco stalo, že nás něco tlačí, tak pošle nahoru. Ona ji může posílat i dolů, ale teď nás teda bude zajímat to, že tu, tuto informaci pošle nahoru. A pokud se dostane zpráva do mozku o tom, že nás tlačí židle, tak my si to uvědomíme. Teprve v tu chvíli, kdy se ta informace dostane do mozku, tak si to uvědomíme, že nás teda něco tlačí. A když se to dostane potom do, těch, do té šedé kůry mozkové, do toho čelního laloku třeba, tak my začneme vymýšlet nějaké řešení, například nás napadne, že si vezmeme měkčí deku, anebo že půjdeme od počítače pryč, třeba si zaběhat, to doufám teď zrovna nikoho nenapadne, protože teď všichni sedí u počítače a přemýšlí nad tím a nikam nepůjdou. Takže uh, ta informace to, může jít tou míchou ještě, kromě toho, že, jde teda, že teda přijde, přepne se a jde do výkonných orgánů, tak ještě může jít nahoru, může jít do mozku a v mozku se může nějak vyhodnotit a ta vyhodnocená informace zase tou míchou se stupuje dolů a tady míšními nervy se dostane zase ke svalům a my teda třeba vstaneme a projdeme si po pokoji. To jsou míšní nervy. Tady jenom, které části těla jsou ovládané, z které části míchy. Tady vidíte, že ty, že ty nervy vždycky vystupují um, v prostoru mezi obratly a tady vidíte, že uh, krční mícha nebo nervy, které vycházejí z krční míchy, tak ovládají horní končetinu krk hrudní Z hrudní míchy vycházejí nervy, které máte nakreslené. To jsou ty zelené, tady, ono to neodpovídá barevně, co je stažené ze dvou, různých část, ze dvou různých obrázků. Takže tady to jsou hrudní nervy, ovládají tuto část těla, tady jsou bederní, tady to je bederní oblast, bederní nervy ovládají tady to, kde, kde jsou ty LK, a potom je křížová oblast, to je tady ta poslední část. Takže tady na tom obrázku vidíte, když se poraní mícha například tady v hrudní oblasti, tak která část těla přestane být třeba citlivá nebo přestane reagovat na, přestanou fungovat svaly, protože jim přestane chodit informace o tom, co mají dělat. Takže při úraze míchy je vlastně, která část těla je poškozená. Tak, kromě toho, že máme nervy Míšní, tak máme ještě nervy hlavové. Tady tento obrázek už se znáte z minula, takže centrální nervová soustava mozek a mícha, a tady toto jsou teda modře jsou nervy. My jsme mluvili teď o míšních nervech, a kromě toho máme nervy hlavové, které vystupují z mozku, proto je nazýváme hlavové, a tyto nervy jsou. Jejich 12 a jsou takové jako hodně privilegované, protože mají na starosti právě hlavu. A buď přijímají informace z čidel, která jsou na hlavě, anebo vysílají informace k nervům, které jsou zase na hlavě. Tady na tom obrázku vidíte, a ty, co jsou červeně, tak vlastně posílají, přinášejí informaci do mozku. Takže čichový nerv přináší informaci o tom, co čicháme, zrakový nerv přináší informaci o tom, co vidíme. Třeba tady tenhle, ten dvanáctý, podjazykový, ten naproti tomu nenese žádnou informaci do mozku, není, není to sen, senzorický uh, nerv, ale z mozku tam vychází informace ke svalům, uh, ovládá svaly jazyka. Takže z mozku mozek posílá informaci uh, tady tímhle tím nervem ke svalům jazyka a svaly jazyka ovládá. Některé uh, zároveň vedou informaci a zároveň ovládají svaly, takže mají obojí funkci. A většin, většina těchto těch nervů, už jsem říkala, že je privilegovaných a ovládají teda hlavu a krk. A z těch, kteří, z těch nervů, které vedou nějakou informaci, ovládají svaly, tak desátý, ne, desátý nerv, který se jmenuje bloudivý, a ten je takový jako speciální, protože ne, jedna, která má na, na starosti ucho, víte, že vede informaci z ucha do mozku, ale hlavně inervuje celou uh, všechny naše vnitřní orgány. Tady to máte vyjmenované srdce, plíce, zažívací trakt. Jo. Teď všechny uh, uh, motorické znamená, že ovládá svaly, senzorické znamená, že přináší informaci do mozku. Jo, to, že bloudivý nerv má na starosti vlastně všechny naše vnitřní orgány. Uh, hrudní, přišní, dutino. Buď přináší informaci, nebo ovládá svaly. Tentokrát jsou to hladké svaly, což možná může být takové jako trošku matoucí, ale vysvětlíme si to hned na následujícím na následující skupině svalů, protože my jsme teda mluvili o míšních svalech, o, o, o míšních nervech, pardon, o hlavových nervech a teď poslední skupinu, o které chci mluvit, jsou vegetativní nervy. Tady ještě jenom máme ty hlavové nervy, ještě se k tomu vrátím, tady k tomu obrázku, toto je vlastně možná poznáte mozek bez koncového mozku, nejsou tady, nejsou tady ty polokoule koncového mozku a tady je vlastně prodloužená mícha most varolův a střední mozek ze středního mozku vychází třetí a čtvrtý hlavový nerv, pátý, šestý, sedmý, osmý je most varolův a potom ten zbytek je prodloužená mícha. Takže tady vidíte, jak by mozek bez koncového mozku, bez, bez těch polokoulí, které tvoří největší část mozku, jsou nejmladší. To, jenom, to nemusíte vědět, to jenom, jakože, abyste si uvědomili, co tady vidíme na tom obrázku. No a ta poslední část nervů jsou uh, tedy nervy vegetativní. Vegetativní nervy ovládají hladkou svalovinu, to znamená, že fungují bez naší vůle. Už jsme si říkali, nervy, které ovládají příčně pruhovanou svalovinu, tak ji ovládají, ovládáme i vůlí. Hladkou svalovinu ovládáme bez naší vůle, nemůžeme ovlivnit hladkou svalovinu. Centrem je hypotalamus, tedy toho vegetativního systému, a je hodně ovlivňovaný limbickým systémem. O tom jsme si dvě věty řekli minule, že je to vlastně součást mozku, která má na starosti emoce, to sídlo emocí. Vycházejí z míchy, takže ty sympatické a parasympatické nervy vycházejí z míchy. Teda ty vegetativní nervy jsou sympatické a parasympatické, k tomu se hned dostaneme. Takže vycházejí z míchy, a tady jsou nakreslené, takže tady je hrudní mícha, bederní mícha, tady to je křížová mícha a některé vycházejí z hlavy, patří k vlastně některé hlavové nervy, jsou zároveň vegetativní takže z těch hlavových nervů je to třetí, sedmý, devátý, desátý, což si rozhodně nemusíte pamatovat. Jenom ať víte, že kromě toho, že vycházejí z míchy, tak některé jsou i hlavové. No a dělíme je teda na dvě skupiny. A první je sympatikus, první jsou sympatické nervy a druhé jsou nervy parasympatické, ono to zní tak jako, že to tak jako máte, že jsou to sympatické a parasympatické, ale se a to nemá vůbec nic společného, prostě se tak jenom jmenují. Pokud se zapojují ty sympatické nervy, tak ony patří do systému bojuj a uteč. Jsou aktivnější během dne, jsou aktivnější při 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 stresu a pokud, jsou, pokud je zapojený sympatikus, tak se nám zrychluje tep srdce, zpomaluje se nám například trávení. Pokud je zapojený parasympatikus, pokud se zapoje parasympatikus, tak parasympatikus se někdy nazývá jako systém odpočívej a zažívej. Je aktivnější v noci, je aktivnější po jídle a funguje jakoby proti sympatiku, to znamená, že zpomaluje srdce a zase urychluje trávení. No a to, že přes den můžeme normálně fungovat a že žijeme normální běžný život, vlastně způsobené tím, že sympatikus a parasympatikus jsou v rovnováze. Když potřebujeme zabrat, tak se zapojí sympatikus, když se najíme a potřebujeme odpočívat a trávit, tak se zapojuje parasympatikus. Tady se mě někde tabulku, tady je to popsané, jaký vliv má sympatikus a parasympatikus, takže vidíte, že sympatikus zrychluje srdce, rozčiřuje venčité tepny v srdci, zužuje tepny, takže zvyšuje krevní tlak, rozšiřuje průdušinky, Tlumí trávící soustavu, jo, prostě připravuje se na boj, připravuje se na to, že budete bojovat nebo utíkat. Naproti tomu acetylchol, naproti tomu parasympatikus zpomaluje srdce, zužuje ty tepny, všechno se tak jako uklidňuje, trávící soustava zažívá. Jo, takže takže tohle je funkce parasympatiku. Tak, v dnešním, v dnešním videu jsme rychle projeli míchu a podívali jsme se na nervy, které mohou být míšní, hlavové, které ovládají příčně pruhovanou solovinu, kterou můžeme ovládat vlastní vůlí. A potom speciální skupina nervů, které jsou vegetativní, vycházejí zase z mozku i z míchy a ovládají naše vnitřní orgány. Tak, to je pro dnešek všechno. Já ještě projedu zdroje a těším se na příští online hodinu. Tak, nashledanou.